Šachy jsou královská hra. Důležitá je při nich především rozvaha, taktika a předvídavost. Dům dětí a mládeže v Hlučíně uspořádal šachový turnaj pro děti a mládež do 16 let. Přihlásilo se 15 dětí, to se hraje na 7 stolech a vždycky jeden hráč má volný los. Hráčům byla připomenuta pravidla a byli rozlosováni do dvojic. Poté usedli ke stolkům a rozehráli své partie. Šachový turnaj je v Hlučíně tradiční. Nejmladší účastníci byli žáci prvního ročníku základní školy, nejstarší končí druhý stupeň. Samozřejmě všichni hráči jako se snaží, co nejlépe umí. Jsou to vlastně od nejmenších dětí, kteří jsou prvňáčci, až po druhý stupeň základní školy, takže jsou tam rozdíly věkové, ale zároveň ti, kteří chodí do toho kroužku a snaží se, tak dělají velké pokroky. Organizace takové akce nebyla jednoduchá, ale turnaj proběhl na výbornou. Absolutní vítězkou se stala Kateřina Anna Janošová. Hlavními sponzory bylo teda tady organizace Dům dětí a mládeže, která zajistila budovu a věcné ceny, včetně trofejí. A druhým sponzorem byl šachový klub TJ Ostrava, který zapůjčil šachové soupravy s hodinama, bez kterého by taky nebylo možné udělat tenhle turnaj. Za to jim moc děkuji. Z Hlučína Radana Doležilová.